Takže dobré ráno, dobré dopoledne. Moje jméno je David Beck a dneska tady mám přednášku na téma, jak jsem si naprogramoval vlastní hlasovou asistentku pro iPhone a Apple Watch. Je to projekt, kterýmu se věnuju v posledních 5 letech aktivně a vlastně ta touha mít svoji vlastní hlasovou asistentku, tak to už mám 13 let, k tomu se dostanu. Mně je teďko 52. Ta fotka úplně vlevo, tak to jsem někdy v 94. roce, bylo mi asi 20, pracoval jsem jako moderátor v rádiu City, pak jsem taky pracoval v rádiu Blaník a respektive tady v těch stanicích pracuju do dneška, to znamená, že 30 let svoji kariéru mám v rozhlasových stanicích. Programování je moje hobby. Počítačové systémy v rádiích začaly někdy v roce 1998 a já jsem o rok později vyvinul program, který se jmenuje AV History. Tenkrát to vlastně počítačové programy neuměly. Řešili jsme problém, že moderátor, když potřebuje do vysílání zařadit písničku, tak vlastně neví, kdy se ta písnička hrála, jestli se hrála dneska, zítra, předevčírem, tak jsem udělal program, který vlastně kouká do odehraného logu toho počítačového systému a zároveň se kouká do jiného systému, který byl oddělený tenkrát, na plánovaný playlist a moderátor vlastně podle té ikonky CDčka poznal, aha, takže kdyby jsem teď chtěl v pátek ve 20 hodin dát Michala Davida, každý mi tě lásko závidí, tak nemůžu, protože tahle ta písnička je naplánovaná v playlistu za nějaký 3 hodiny a posluchač by se vlastně ptal, proč tam tak často hrajeme písničky. Další program, který jsem naprogramoval někdy v roce 2000. Tenkrát ty počítačové systémy běžely na Windows 95, 98. Sem tam se zasekly a reboot toho systému tehdy trval asi 14 minut. Takže jsem udělal svůj vlastní odbavovací systém. Když ten velký robustní systém skolaboval, tak pomocí Windows Media Playeru a takovýhle jednoduchý programek, který byl vlastně kompatibilní s tím formátem těch playlistů a těch zvukových souborů jako ten náš hlavní systém, tak moderátor během 20 vteřin dokázal vlastně spustit záložní vysílání. Jinak tenhle ten programek se pak dlouhá léta používal když začaly jakoby webová rádia, tak tohle je ukázka Hit Radio City 80, vlastně to hrálo non-stop, bez jakéhokoliv zásahu, tak vlastně furt dokola to hrálo playlist webových rádií někdy od roku 2007 až do roku někdy 2014 jsme tady ten systém používali. Tady dneska, co vám budu vlastně povídat, tak je takový trochu trénink. Dostal jsem teďko pozvání s tím svým projektem, který se jmenuje Hello Emma, do snídaně s Novou, kde budu 20. listopadu ve 6:45 ráno, takže pokud byste měli zájem jako mi držet pak palce a říkat, je tady toho pána, toho známe, takže televize Nova už za pár dní. Hello Emma, jaro 2020, senzační vlastně jakoby období, protože s tím nápadem, který já jsem měl, tak jsem jako udělal jako hodně rozruch. Lupa.cz, Hello Emma je náhrada za Siri od Apple, která umí česky, k dispozici je zdarma. Mobilnet, už vás nebaví čekat na to, až se Siri naučí česky, vyzkoušíte Hello Emma. Mobilmania, Siri v češtině v nedohlednu, stále. Český projekt Hello Emma ji v mnohem nahradí. Vrátíme se ale do roku 2011. Mimochodem, to je iPhone 4S. Já ho tady mám, funkční. Ukážeme si. Vlastně Apple představil hlasovou asistentku Siri. Všichni v sále tleskali nadšením. Při té prezentaci vlastně se ptali, jaké bude počasí. Jeli trafik v okolí, dokázali vlastně najít hlasem, najdi mi nejoblíbenější restaurace tady v okolí, anebo v tom propagačním videu běžec běží a řekne reply a nadiktuje vlastně odpověď na SMSku, anebo hospodyňka v kuchyni vaří nějaký muffiny, nebo peče muffiny a řekne set a timer, nastav minutku na 20 minut. Takže v roce 2011, 4. října, poprvé představená asistentka Siri.
A mimochodem hned den potom umírá Steve Jobs, takže vlastně to je poslední vlastně telefon, který Steve Jobs navrhoval. V roce 2011 jsme si všichni říkali, no tak to bude trvat tak 2-3 roky a budeme mít tedy v češtině. Tady je fotka, kterou jsem pořídil 1. listopadu letošního roku vlastně na funkčním zařízení iPhone 4S. Chcete demo, jak roboticky tenkrát zněla Siri? What is the time? It's 11:10. Je to slyšet? What is date today? Sunday, November 3rd, 2024. Počasí nebude fungovat z toho důvodu, že vlastně je tam stará verze operačního systému iOS 6 a ten systém už se nedokáže nikam jakoby napojit, jo. Do I need umbrella today? Searching the web for do I need umbrella today? Jo, už to hledá jenom na internetu. Who is the president of the Czech Republic? Searching the web for who is the president of the Czech Republic. Otevře to prohlížeč Safari a máme tady prezidenta Petr Pavel. Set a timer for 30 minutes. Okay, 30 minutes and counting. Takže já se nechám kontrolovat dílku přednášky. Kdo by si pak chtěl vlastně jakoby pohrát se Siri? Má možnost. Tak jo, 13 let jsem mohl mluvit anglicky a říkat vzbudně tehdy a tehdy. A manželka říká, vždycky v ložnici, když jsem si anglicky Siri požádal, ať mě nastaví budík na 7:20, proč to vlastně jako tady říkáš anglicky, proč to nepovídáš česky? A já říkám, no, protože to neexistuje, nikdo to nevynalez, musím to říkat anglicky. Ty jsi trapnej. Wake me up, call my wife, schedule a meeting, add to my shopping list milk and hořické trubičky. Prostě chtěl jsem iPhone ovládat česky. Chtěl jsem říkat, vzbuď mě v 7:20, zavolej Štěpánce, přijdi do nákupního seznamu solamil a hořické trubičky, zapiš do kalendáře schůzku. A čekal jsem, až se Siri naučí česky. Při každé aktualizaci, vždycky Apple to vydává v 7 večer, tak jsem stahoval hned tu aktualizaci, čekal, než se to stáhne, restartoval a šel jsem do nastavení, jestli tam náhodou Siri nebude v češtině. Po nějakých 5 letech mě to přestalo bavit, protože tam nikdy se neobjevila. A v iOS 12 se objevila aplikace zkratky, Shortcuts, to je přímo od Apple. A dali se s tím dělat šikovné věcičky. V té 12 jsem si s tím trošičku pohrál. Vy tam vlastně můžete dát text a dát povel přečti text. A iPhone přečet ahoj Davide, jak mohu pomoci. No, to bylo iOS 12 a jakoby nic moc dalšího se s tím nedalo jakoby dělat, nebo k čemu ty zkratky vlastně jsou, proč to ten Apple vlastně propaguje. Vy si na zmáčknutí jednoho tlačítka můžete udělat různé věci, že vám to pustí playlist, v chytré domácnosti vám to rozsvítí lampičku a vypne vám to zvonění a takovýhle nějaký jako jednotlivý kroky. Řekněme, že ty typické zkratky se skládají ze 3-4 povelů. A máte pak spoustu tlačítek v telefonu a máte různý jakoby zkratky. Jo. Zkoušel jsem zkratku jakoby budík, to znamená nadiktoval. Jo, a co je důležité v těch zkratkách bylo, nadiktuj text a přečti text a to všechno i v češtině fungovalo. Takže jsem si spustil zkratku demo budík, nadiktuj text. Nadiktuj text. Nastav budík na 8. A pak jsem nechal další možnost, nastav v telefonu budík, jenomže ta akce nerozpoznala, co je to 8, ona čekala vstup 8:00. Takže jsem věděl, aha, kdyby jsem s tím chtěl dělat nějaké jako větší kousky, musím nějak vyřešit, teda, jak rozpoznám spolehlivě čas. A další demo akce, co tady vidíte, je tam možnost přidat událost do kalendáře, kde vyplníte název, od kdy, do kdy a další podrobnosti. Dalo se s tím posílat zprávy, musel jste zadat název, jakoby text té zprávy a komu to chcete poslat, anebo zavolat uživateli. No a
Já jsem začal jakoby první věci, takový to nejčastější, aby se manželka nestěžovala na ten budík, aby jsem to měl v češtině. Pak jsem jí chtěl posílat zprávu a začínal jsem narážet na spoustu a spoustu věcí. Třeba zavolej Gábině, tak když vy vezmete si teďko iPhone a nadiktujete zavolej Gábině, tak slovo Gábině rozdělí na Gáby, mezera, ně. Takže jsem věděl, že vlastně budu muset ještě udělat něco, co ten nadiktovaný text opraví, aby pak věděl, že má vytočit jakoby Gábina z kontaktu. Začal jsem jakoby pracovat na zkratce, kterou jsem nazval CML, centrální mozek lidstva. A zároveň jsem věděl, že na to nemůžu jít takovou tu logikou, jako když v tom textu je budík, takže mám spustit proceduru budík. Protože kdyby jsem chtěl napsat napiš zprávu Gábině, text, nezazvonil mi budík, zaspal jsem, tak v té jednoduché logice by to nevědělo, že mám posílat zprávu, ale že mám nastavovat budík. Takže jsem se naučil regulérní výrazy a tady na tom screenu vlastně vidíte klíčová slova. To znamená, že je-li tam budík, tak zatím je AL jako zkratka alarm, je-li tam vzbuď, taky zkratka AL. A vlastně takhle jsem navrhnul celý koncept, který čím víc jsem to programoval, tak jsem vlastně zjišťoval, že to, co jsem si myslel, že celá ta Siri musí být jako hrozně složitý jakoby kód a že to jako musí být umělá inteligence a že na tom pracují vlastně stovky lidí, tak čím dál víc jsem to programoval, tak vlastně já jsem po nějakým jednom, dvou měsících měl vlastně hotovej jakoby koncept, který uměl to, co Siri, to, co se týká ovládání telefonu, to znamená plánování kalendáře, připomínky, navigace, jo, neumělo to samozřejmě jakoby to povídání si jako Siri, poraď mi, co si mám dneska udělat k obědu. Toto samozřejmě neumělo, ale cílem je mít asistentku, která vlastně vám plánuje jakoby denní režim. No, celkově jsem naprogramoval 30 zkratek a bylo to 7000 povelů. Bylo to opravdu velký. Bylo to taky složitý na instalaci. Tím, že to bylo v těch zkratkách, tak muselo to být zadarmo. Instalace trvala tak 20 minut a museli jste mít trochu zkušenosti. Znamenalo to prostě 30krát někam kliknout, pak něco odrolovat, povolit. Ale vlastně bylo to poprvé, co iPhone rozuměl česky. Když už jsem to programoval, tak vlastně to programování bylo daleko horší, než to, jakým jazykem to vlastně mluví, tak jsem to pak rovnou udělal už i ve slovenštině a v polštině. Do té polštiny to přeložit trvalo pouhých 10 dní. Oslovil jsem jednoho redaktora internetového magazínu v Polsku, přihlásilo se 10 Poláků, každému jsem naposílal prostě klíčové slova, co to má odpovídat, zkontrolovali mi to, přeložili, návod mi zkontrolovali a za pouhých 10 dní to bylo hotové celý v polštině. Tak jsem si říkal, jak je to možné, že ten Apple prostě na tu polštinu, slovenštinu, češtinu tak kašle. Opravdu to pak bylo naprosto triviální. Funguje to vlastně tak, že ten systém, ten Hello Emma, hledal klíčové slovo a první výskyt toho klíčového slova daného pak spustil nějakou operaci. To byl původní projekt v těch zkratkách, umělo to nastavovat budík, naviguj na adresu, nastav minutku, přelož do japonštiny, kolik třešní, tolik višní. Nastav hlasitost na méně, napiš SMSky nákupní seznam, kdo má svátek. Naplánuj schůzku, zapni režim nerušit, zapiš do poznámek, mám nápad, naprogramuj si vlastní asistentku, jaké je venku počasí, to tenkrát dokonce umělo. Fungovalo to. Fungovalo to pod operačním systémem iOS 13 a jakmile se objevila 14, tak nastala doba temna. Prostě v roce 2021 a 2022 celý ten systém, který jsem naprogramoval, přestal fungovat z toho důvodu, že Apple tu aplikaci zkratky některé ty operace, které tam probíhaly, zpomalil. Nevím, jestli to je náhoda, že mu to vadilo. Prostě ten systém byl nepoužitelný. Tím, jak jsem tam používal ty regulérní výrazy, tak vlastně to, co trvalo
20 milisekund, najednou trvalo 200 milisekund. A protože tam bylo spousta práce s textem, tak vlastně ty odezvy byly tak dlouhý, že se ten systém stal nepoužitelným. Já jsem furt přemýšlel, jak to jakoby přeprogramovat, vymyslel jsem nějaký jiný systém, ale už to nebylo tak uživatelsky přívětivý, abych to vlastně mohl dát veřejnosti. Bylo to špatný. Ale furt jsem se nevzdával ty myšlenky, nebo já jsem čekal, že už se objeví česká Siri. Ale když se furt neobjevovala, tak jsem si říkal, tak já se musím naučit programovat ve Swiftu. A to je vlastně teda jakoby Hello Emma, druhá generace, aplikace ke stažení v App Store. Oproti tomu původnímu projektu je tohle to vlastně Nebe a Dudy. Je to prostě aplikace, jdete do App Store, koupíte si aplikaci, nainstalujete jednu systémovou zkratku, pokud chcete využívat ten systém daleko, daleko lépe, tak těch zkratek je asi 10, pokud to chcete používat na hodinkách, ale je to vlastně rychlá instalace a je to i samozřejmě jako daleko svižnější, máte tam uživatelský rozhraní, to znamená stisknete ikonku mikrofonu, ono se vás to zeptá, co chcete udělat a v té aplikaci všechny ty operace trvají daleko, daleko rychleji než v těch zkratkách. V té aplikaci už můžu krásně řešit to, co vím od začátku, že je problém. A sice, když teda nadiktuju Gábině, myslím Gábině, když nadiktuju Radku, tak není to Rad Mezera CO tečka, ale je to Radku. Když nadiktuju Řádku v kontaktech, tak myslím Radku. Když iPhone slyší Tachtu, je to Tátu, a když iPhone slyší Terce, tak je to Terce. To znamená, ty vaše jakoby za normálních okolností ten iPhone česky někdy nerozumí některé ty slova. Tady to je jediná metoda, jak vlastně při tom diktování to automaticky opravovat. To samé, když diktuju ahoj Mirku na iPhoneu, vždycky je tam U s kroužkem, MacBook Air nezná, MP3 chci psát jako MP3, slovo sešit, iPhone rozumí seš it. Můžete vkládat různé věci jako symbol, srdce, palec nahoru a zároveň třeba iPhone, když čte, tak slovo sanitka, čte jako sanitka, má to být sanitka, místo voice over, chci, aby čet voice over. Jedna z novinek, kterou vlastně jakoby chystám, že i uživatelé budou moci hlásit nějaký tady ty věci, že bych to rovnou do toho programu naprogramoval, aby si to každý jednotlivec nemusel měnit sám. Co se týká nastavení, tak jsou tam pokročilá nastavení jako moje zkratky, moje oblíbené aplikace, to znamená, aby jsem mohl spouštět třeba věci jakoby do chytrý domácnosti anebo i programy. Jsou tam různé možnosti, pardon, volej mi z práce, ale to mají teďko smůlu. Jsou tam různé možnosti, jako dávat si prodlevu, jak moc pomalu mluvíte, protože když vlastně říkáte něco Siri, tak musíte být rychlí, protože ona pak už ten proces, tu akci začne zpracovávat, takže tady si můžete zvolit prodlevu, aby vám to bylo pohodlný, jak dlouho ten systém má čekat, než teda přestane poslouchat mikrofon a začne ten systém něco dělat. Stáhni si zkratky. Když byste chtěli programovat pro Apple ve Swiftu, tak máte problém, že jako programátor, když chcete, aby ten váš program vytočil telefonní číslo nebo napsal SMSku, tak to uživatel musí potvrdit na displeji. Jenomže já jsem chtěl asistentku, která reaguje jenom na hlas, to znamená jakoby bez dotykově. Takže tam mám vlastně jakoby unikátní jako propojení té aplikace a těch zkratek. Ta zkratka se jmenuje Hello Emma Super Shortcut a vlastně vy jako programátor třeba nemůžete nastavovat ani budík, ani minutku. A vlastně to, že ta moje aplikace ten běh předá té zkratce, která pak už do toho systému může, tak vlastně všechno se dá dělat tak, jak já jsem chtěl, podobně jako Siri. Tady to poslední, na tom jsem pracoval půl roku, je to diktování a dialogy přes zkratky a ta moje aplikace běží jenom na pozadí, dělá tu práci, ale to uživatelské rozhraní je, že se vám tam jenom zobrazí vlastně jakoby okýnko pro nadiktování textu a máte z toho víc takový pocit, že to je jakoby lépe integrované do toho systému. Demo.
Takže tady máme nejlepší pro ten systém Hello Emma je iPhone 15 Pro, protože má tady boční tlačítko. A hodinky Ultra, protože mají taky tlačítko akce, kdy vlastně tu moji asistentku rovnou můžu spustit zmáčknutím tlačítka. Jinak jak se to vlastně spouští? Režimy spouštění. Ten telefon musí být odemčen, to znamená, když já se na něj podívám, tak se rovnou i odemkne a můžete říct ten povel hej, nemůžu to teďko říct, aby se to nespustilo, hello Emma, to spustí tu moji aplikaci, nebo podržíte boční tlačítko a řeknete hello Emma a ono se to spustí, tak to já teďko vyzkouším. Hello Emma. Musím odemknout zařízení, jak se to nechce dneska odemknout, dobře, tak radši odemkám telefon. A ještě tady musím jednu věc tady přepnout, abych to spouštěl v aplikaci, tak. Takže, hello Emma. Ahoj Davide, jak mohu pomoci? Kolikátého je dnes? Neděle 3. listopadu. A pak rovnou můžete už v aplikaci mačkat mikrofon. Chci poslouchat Rádio Blaník. Spustí se aplikace Rádia.cz a přímo se spustí vybraná stanice. A šéf, se kterým je radost pracovat. Udělejte si radost a najděte si konečně bezva práci. Jestli tam řeknou Blaník schválně. Tak jo. Bezva práce. Hezký den, Davide. Co mám dělat? Nalaď Fine Radio. Jo, takže ovládání vlastně výběr stanice hlasem, pohodlný. Je to jedna z nejpoužívanějších funkcí. Další. Ahoj, Davide. Jak mohu pomoci? Zavolej Štěpánku Růžičkovou. Štěpánka Růžičková, volám. Takže tohle je Štěpánka Růžičková. Tady tomu telefonu říkám Adela Pražáková. Hezký den, Davide. Co mám dělat? Napiš zprávu. Nadiktuji jméno nebo číslo. Adéla Pražáková. Nadiktuji zprávu pro Adéla Pražáková. Ahoj Adélo, zdravím tě z Brna. Zpráva zní, ahoj Adélo, zdravím tě z Brna, mám odeslat? Ano, prosím. Odesílám zprávu. Jo, a za chviličku by měla přijít zpráva. Tady, už to tady mám. Ahoj Adélo, zdravím tě z Brna. Jo. Funguje to v autě a v autě chcete prostě posílat občas SMSky a nechcete se dotýkat telefonu. Pak to umí ještě i výběr písniček, třeba na Spotify nebo na Apple Music. A vlastně co to taky umí to pouštět vlastní zkratky. To znamená, třeba mám robotický vysavač od firmy iRobot, a firma iRobot zároveň pro tu svoji aplikaci vyrobila zkratku a já si vlastně udělám zkratku zapni vysavač a když Emu naučím, že zapni vysavač je název mojí zkratky a pak Emě řeknu zapni vysavač, tak u nás doma by se teďko rozjel robotický vysavač. Je to daleko rychlejší, než hledat vlastně tu jejich originál aplikaci. Ta chvíli trvá, než se načte, takže zapni vysavač je daleko rychlejší dělat hlasem. Pak mám třeba aplikaci na sledování pracovní doby, jmenuje se to Hours Tracker. A když mi někdo volá a já si chci zaznamenat, že jsem teda dneska tady pracoval, tak to udělám následovně. Ahoj Davide, jak mohu pomoci? Pohotovost, volali mi z práce. A spustí se ta aplikace a té aplikaci se předá ten text, který jsem si nadiktoval a zároveň se tam zaznamená čas.
To znamená, já mám takhle zaznamenáno, že jsem dneska měl jakoby placený přes čas. Další umí to třeba komunikovat s automobilem Tesla, takže já řeknu Emě, zapni topení. Hezký den, Davide, co mám dělat? Zapni topení. Spustí se aplikace, respektive zkratka, kde zase z aplikace Tesla jsou ty povely, který to má umět, a zapne se v Tesle topení. Většina těch věcí se dá pak dělat i na hodinkách. Takhle to vypadá na hodinkách. Ještě důležitá věc, když chcete programovat pro Apple Watch, tak zjistíte, že jako programátor nemůžete ovládat to, aby ty hodinky mluvily. Jenomže já jsem chtěl, aby ty hodinky mluvily. Dál z těch hodinek nemůžete jako programátor ukládat do připomínek nebo do kalendáře, protože ten příkaz save tam prostě jakoby není. Nemůžete spouštět jiný aplikace, třeba říct jako stopky. Nemůžete spouštět vlastní zkratky, jako zapni lampičku. A další věc, čím v těch hodinkách ty zkratky běhají, i když máte nejnovější model hodinek, tak ty zkratky jsou tam jako trošičku pomalejší než na tom telefonu. A čím více povelu tam vlastně jakoby máte, tak tam dochází ke znatelnému zpomalení. To znamená, že pro hodinky jedna dlouhá super zkratka jako pro iPhone to nefungovalo, takže jsem musel udělat bajvoko asi nějakých 5-6 zkratek, které jsou jakoby kratší, je tam míň povelů, a jedině tak to bylo jakoby uživatelsky přívětivý. Takže hodinky, aby mluvili, tak jednak je to teda aplikace, kterou si spustíte, a nebo přes tlačítko akce spustím zkratku a ta moje aplikace běží na pozadí. Nadiktuj zprávu pro Štěpánku Růžičkovou. Nadiktuj zprávu pro Štěpánka Růžičková. Štěpánko, platí dneska ten oběd ve 12 hodin? Otazník. David. Zpráva zní. Štěpánko, platí dneska ten oběd ve 12 hodin? David, mám odeslat? Ano, prosím. Odesílám zprávu. Jo, a zpráva se odešle. V autě ideální, na eskalátorech běžíte, chcete někomu něco poslat, kdekoliv, čekáte na autobus, na metro, nemusíte vyndávat mobil, uděláte to všechno z hodinek. To byl můj cíl, povedlo se to. Pro hodinky, které nemají akční tlačítko, tak jsem udělal takovou fintu, jmenuje se to OK. Já když spustím tu aplikaci a do aplikace řeknu, přidej do nákupního seznamu káva, tak já jako programátor nemůžu uložit teďko do připomínek tuhletu informaci. Mohl bych to nějak vyřešit, že když je iPhone na blízku, že přesto bych to nějak vyřešil, ale já jsem chtěl mít systém, který je vlastně jako nezávislý na iPhoneu. Když mám opravdu jenom sebou ty hodinky, tak se mi tady rozsvítila ruka OK, a teď jsou dva způsoby. Já vlastně potřebuju spustit tu moji zkratku, ta moje zkratka z té aplikace zjistí ten požadavek, ulož káva do nákupního seznamu a na pozadí to udělá. Takže buď to zmáčknu tlačítko, kterým se spouští Siri, a řeknu OK, což spustí zkratku OK, která zařídí zbytek, a nebo když mám to boční tlačítko, tak ho jenom zmáčknu a ten systém vlastně to vyhodnotí a ví a zapíše mi zkratku, respektive ty zkratky mi uložej tu kávu, a zároveň na displeji mám vizuální kontrolu, že to celé proběhlo. Takže je to vlastně jako hrozně složitý systém té aplikace a nějakých navazujících zkratek, které dělají ty věci, které za normálních okolností jako programátor nemáte šanci. Zároveň v těch hodinkách je klávesnice T9 na vyhledávání kontaktů. Můžete si vyhledat kontakt a pak kontaktu můžete zavolat, napsat SMSku nebo nadiktovat SMSku nebo spustit navigaci na adresu. Tak demo jsem vám ukázal.
Často se lidi ptají, jestli to funguje na CarPlay. Já vlastně jakoby na CarPlay to zatím ještě neumím jakoby naprogramovat. Myslím si, že by to ani Apple vlastně jakoby nepovolil, ale dobrá zpráva je, že to funguje. Vy vlastně jedinou podmínkou je, že musíte mít odemčený telefon. Takže když víte, že pojedete dlouho a že chcete dělat nějakou agendu, tak si odemknete telefon a pak normálně spustíte přes Siri, řeknete Hello Emma a spustí se ta moje zkratka, přičemž Siri v angličtině oznámí, že tahle ta operace se právě teď nedá udělat, že to musíš udělat jako za chvíli, nicméně ta zkratka pokračuje a vy normálně vedete přes CarPlay dialog v češtině a můžete přes CarPlay odesílat SMSky, plánovat schůzky do kalendáře a tak. Co se týká ještě plánování schůzek do kalendáře, tak to vám ještě tady vlastně ukážu. Ahoj Davide, jak mohu pomoci? Naplánuj do kalendáře dnes 12.00 společná fotka. Zapsáno do kalendáře 12.00 neděle 3. listopadu společná fotka. Mám to v kalendáři. Jak jsem vám ukazoval to psaní těch SMSek, tak já jsem to schválně diktoval jakoby po jednotlivých věcech, jakože zadej jméno, zadej zprávu. Můžu to nadiktovat najednou. Napiš zprávu pro Štěpánku Růžičkovou, text. Štěpánko, omlouvám se, ve 12 tam nebudu, mám ještě focení, budu mít mírné zpoždění. Zpráva zní, Štěpánko, omlouvám se, ve 12 tam nebudu, mám ještě focení, budu mít mírné zpoždění, mám odeslat? Ano, prosím. Odesílám zprávu. Jo, a Štěpánka ví. Už to tady píplo. Otázky. Já se ještě kouknu, jestli jsem všechno jakoby ještě vlastně vám řekl, co jsem chtěl říct. Co se týká vlastně toho mýho projektu, tak pracuju na tom 5 let. Ta aplikace je venku rok. Integrace na hodinky mi zabrala třeba půl roku. To bylo hodně složitý. Chystám ještě jakoby aplikaci pro Maca. A dál vlastně tu aplikaci chystám vylepšovat. To znamená, teďko to třeba neumí dělat následující věc. Co mám dneska v plánu? Hledat v kalendáři se naučím už brzo, slibuji. Jo, chybí tam zatím tady ta funkce, že vlastně to bude asistentka, která přesně bude vědět, co který den dělám. iPhone 4S 2011. V roce 2012 se objevila aplikace Dragon Dictation, která podporovala češtinu. To je 12 let zpátky, takže jsem vlastně tenkrát diktoval SMSky, takže jsem si otevřel Dragon Dictation, nadiktoval jsem text, skopíroval jsem si ho do schránky, přepnul jsem se do iMessage, text tam vložil, vybral jsem si, komu to chci poslat a odeslal jsem to. 2014, iOS 8 beta, diktování v češtině, takže na iPhoneu přibylo tlačítko mikrofonu a dalo se tam diktovat v češtině. Když jste tenkrát nadiktovali Ahoj Honzo, zdraví tě David Beck, tak to udělalo chybu, kterou ten iPhone dělá do dneška. Ve slově Honzo to napsalo malý H, ve jménu David Beck, přestože ten telefon ví, jak se jmenuju, protože to tam má zadáno, tak píše malé D a píše malé B. Po 12 letech furt žádná změna. 2020, 29. února, jsem představil hlasovou asistentku ve zkratkách a 1. června 2023 jsem představil aplikaci a na Vánoce 23 se objevila vlastně aplikace pro Apple Watch a ideálně spouštění přes tlačítko. Ještě vám ukážu vlastně spouštění přes to boční tlačítko. Hezký den, Davide. Co mám dělat? Kdy má svátek David? Pardon. Já to musím vlastně v nastavení zapnout, že se to má spouštět na pozadí. Tak teď by to mělo fungovat. Kdy má svátek David? David má svátek 30. prosince. Jo, a pouští se to jakoby na pozadí a vy furt vidíte vlastní obrazovku telefonu. Je to dobrý, třeba něco si čtete na internetu, něco vás zaujalo. Zapiš připomínku, až pojedu do Londýna, chci se tam zastavit v muzeu dopravních podniků. Do složky výlety.
Připomínka zapsána do seznamu výlety, až pojedu do Londýna. Chci se tam zastavit v muzeu dopravních podniků. A já mám třeba v připomínkách spoustu jakoby seznamů, nazvaných třeba Sever, Morava, když si plánuju jako věci, jakoby služební cesty, tak když vím, že pojedu do Ústí nad Labem nebo do Liberce, tak si dám nějaký úkol do složky Sever, nebo tam mám přesně složku výlety, nebo až budu mít čas, jo, rozpočet jako a takovýhle věci, takže nadiktuju i z hodinek, nebo z telefonu, nebo v autě a vlastně mám to všechno zaznamenané. Ještě vám ukážu takovou věc, třeba já, jak jezdím po rozhlasových vysílačích, protože já pracuji posledních 20 let jako technický ředitel pro Rádio Blaník a pro Radio City, tak vlastně máme přes 200 vysílačů a já si je všechny nepamatuju, takže já jedu v autě a potřebuji vědět, že teďko jedu přes Brno. Hezký den, Davide, co mám dělat? Vysílače Brno. City Brno 100,8 89,2 99,0 fajn 96,4. Jo, a takhle mi to vlastně odrecituje, jaký vysílače nám tam vysílají a já pak na autorádiu si prostě volím ty frekvence. Takže dá se to využít i k tomu a je to vlastně je to moje zkratka udělaná, která se jmenuje vysílače a ta Emma ví, že teda zkratka vysílače a předá tomu ten nadiktovaný text, který dál tam prostě ta zkratka zpracovává. Dá se to pak udělat vlastně na zapínání lampičky, vlastně takhle, co si kdo vymyslí, tak vlastně tady s tím jakoby dokáže. Ano, už budu končit za 4 minuty, děkuji. Vlastně ještě vám chci ukázat, dejme tomu, že by sem třeba teďko udělal nějakou zkratku. Ahoj Davide, jak mohu pomoci? Nauč se zkratku zapni robota. Budu si pamatovat zkratku zapni robota. Kdybych teďko vyrobil nějakou zkratku zapni robota, ta Emma už ví, že takováhle zkratka existuje, řeknu zapni robota a rovnou to pouští. Důvod, proč jí to musím říct, jako programátor nemáte přístup k tomu, jaký máte ve svém telefonu aplikace a jaký tam máte zkratky. Takže tu Emu to musíte naučit. Jo. Ještě to umí taky počítat. 650 krát 23 krát 1,21. 18 089,5. Jo, vidíte někde cenu jako v dolarech, chcete to přepočítat na koruny a rovnou k tomu přičíst daň, protože v Americe mají ceny bez daně, abyste jako měli přehled, kolik co stojí. Takže to jsou takové jako věci, které to umí. Umí to vyprávět vtipy, umí to jazykolamy, tak zkusíme nějaký jazykolam. Hezký den, Davide, co mám dělat? Pobav nás, řekni nám nějaký jazykolam. Jedna teta byla teta, tetě tetou. Ne ta teta před tou tetou byla teta, tetě tetou. Až ta teta po té tetě byla teta, tetě tetou. Takže tak. Navigace to umí spouštět, připomínky jsem vám ukazoval, nákupní seznam jsem, myslím, taky ukazoval. Nákupní seznam jsem vlastně dělal tak, že když nadiktujete vícero položek na jednou, a to jsem vám neukazoval, ale vlastně nadiktuju kup mléko a máslo a chleba plus kávu, tak vlastně on to rozdělí podle toho písmenka A nebo toho plusu a vlastně do toho nákupního lístku to máte jako 4 jednotlivé položky. To třeba ani originální Siri neumí. Pak to umí hledat písničky a kdysi tam byla překladatelka, ale tady ta podpora se tam vlastně v aktuálním operačním systému vytratila, takže překladatelku budu muset vymyslet nějak jinak. No. Co chystám ještě za novinky a plány? Občas, když jedete a potřebujete nadiktovat jméno, tak to jsem vám ukazoval, že vlastně vy tu asistentku musíte naučit, jak to zkomolené jméno vlastně má správně znít, ale když potřebujete někoho vytočit v autě a nemáte čas vlastně jakoby zastavovat a nebo něco ten telefon učit, tak vlastně přemýšlím nad algoritmem, jakoby, že na 100% jak to udělat vlastně, aby vám to jméno rozuměla, že budu vlastně hláskovat po písmenech. A pracovní nápad je takový, že vlastně bych jakoby říkal slova, který vím, že jsou jednoduchý a ten iPhone tomu rozumí. Takže příklad, jako když někdo má příjmení třeba Rumpík, tak bych jako diktoval slova, které začínají jako třeba rum,
plus Uzbekistán plus máma a tím, jak tam diktuju jako ty začáteční slova, tak on by si z toho vzal ty, respektive ty slova, z těch slov by si vzal začáteční písmeno a z toho by poskládal to příjmení, jo. Takže to na tom pracuju, přišlo mi to jakoby, že takhle by to mohlo být asi schůdný. Další, co chystám, mě hrozně nebaví psát e-maily. Dobrý den, moc krát děkuju za váš e-mail, předávám kolegům, s pozdravem David Beck. Protože vlastně furt někam klikáte myší na klávesnici, aby to mělo takový ten vzor obchodního dopisu, takže vlastně, že by to samo udělalo to formátování. Dobrý den, čárka, odřádkovat text té zprávy a zase odřádkovat a tam podpis. A dál taky plánuju vlastně něco jako na způsob CRM, jakoby do češtiny systém pro řízení vztahu se zákazníky. Když já řeknu zavolej Štěpánce Růžičkový, tak po tom telefonátu budu moct říct jako se Štěpánkou jsme dneska probírali, kdy půjdeme na oběd. Potažmo teda jako využít to vlastně jakoby pro práci, jako dneska jsem domlouval nájemní smlouvu, máme se ozvat za 6 měsíců, něco takovýhleho, jo, že bych to vlastně všechno najednou v tom, ať už iPhoneu, nebo pak v Macu, takhle vlastně jakoby mohl si vyřídit, no. Takže tolik za mě asi všechno, ještě třeba taková věc, když byste chtěli spustit aplikaci Rohlík, pro nákupy, tak ta aplikace se jmenuje Rohlik. Je tam jenom krátké i, takže mu naučíte, že Rohlik rovná se, respektive Rohlík rovná se Rohlik a ona bude vědět, jakou aplikaci chcete spustit. Tak toť asi za mě, jestli máte nějaký dotazy ještě. Jinak ta aplikace je ke stažení normálně v App Store. Tak jo, děkuji za pozornost. Ano. Je zadarmo? Nebo... Není zadarmo. Aktuální cena je 249 korun. Ty zkratky, ty musely být zadarmo, ty se nedaly distribuovat. Ta cena je vlastně jakoby v určitý práci, co to dalo, je vlastně jakoby malicherná, protože vlastně aktuální model je, že to je jednorázová koupě. Vy si to koupíte a máte tam všechno. Jo, do budoucna nevylučuju, že by jsem přešel na nějaký režim, jakoby na nějaký ty pokročilejší funkce pak, vlastně, že nějaký mírnej poplatek. Protože třeba počasí, tak se musí jakoby Apple platit podle počtu uživatelů a tak, jako no. Ano. Běží na iOSu 17, 18? Ano. Možná technicky, tam teda spíš tu text a textu spíš se používá z toho Swiftu někde a pak kvůli tomu obcházení, ovládání, tak to pouští ty zkratky. Ano. Vlastně to čtení, to je přímo funkce v iOS, diktování taky funkce v iOS a pak tu spouští ty zkratky, což se jmenuje, ta funkce se jmenuje App Intent se jmenuje. A je to vlastně sofistikovaný v tom způsobu, že vlastně já když tu zkratku spustím, tak se nejdřív té aplikace zeptám, co tam ten uživatel v tom nastavení vlastně má nastaveno, aby to nemusel nastavovat v těch zkratkách, protože v těch zkratkách se vlastně jakoby nikdo nevyzná, že jo. A teprve podle toho, co mu ta aplikace odpoví, tak se znova spouští, pokračuje ta zkratka a teprve pak spouští znova tu aplikaci, aby vyřešila to, co má jakoby vyřešit. A pak zase ještě se dává jakoby zpětná vazba z těch zkratek té aplikaci, zejména na hodinkách, kde mi to na displeji zobrazí tu odpověď, abych já věděl, ano, operace vlastně jakoby proběhla. Jo. Takže a žádný další fígl tam mě vlastně teďko asi jako nenapadá. No. Ty zkratky se tam nějak importují? Ty jsou přímo v tom telefonu, vlastně v té aplikaci, vy si tu aplikaci stáhnete, a za normálních okolností pro normálního uživatele vám stačí si stáhnout vylepšený hlas, aby to mluvilo jako víc hezky. Stáhnete si tu jednu super zkratku pro ten iPhone a máte jakoby vystaráno. Ale pokud chcete spouštět, protože oficiálně aplikaci můžete spustit povelem hej, open hello Emma. To je oficiálně jako povolený způsob spouštění aplikace. Není moc tak jako pohodlnej. Takže když chcete spouštět jakoby zmáčknout tlačítko a říct Hello Emma, anebo jenom Emma, tak musíte stáhnout si zkratku, tyhle ty dvě zkratky tady s tím názvem. A pak můžete používat Hello Emma.
Kolik je hodin? Přesný čas. 11 hodin 49 minut. Jo, takže takhle to je jako pohodlný. No. Dá se to spouštět vlastně i ze zamčený obrazovky, když tam má ten widget. A žádná jiná finta tam vlastně jakoby není. No. Já jsem se hrozně jsem se bál vlastně, že když jsem to programoval prvního půl roku, než jsem vydal tu verzi, tak jsem se bál, že mi to Apple nepovolí. Že jim bude vadit jednak, že to využívá ty zkratky a jednak, že vlastně se to jako imituje jeho systém, ale naštěstí to prošlo. Jako no. Už bylo několik aktualizací a ono jim to přináší tak jako zajímavý jako peníze. Tak jo, moc krát děkuju.